otevírá v Čechách. Stejné firmy investiční operují u nás. A my už 3 roky píšeme předsedovi vlády na poslaneckou sněmovnu, do bezpečnostního výboru, upozorňujeme na korupci, která u nás trvá taky, ale ještě nebyla odvaha to otevřít. Položme si otázku, co tady máme za režim. Máme tady demokracii nebo oligarchii? Já myslím, každý z vás to ví. Oligarchie je vláda pár mocných, bohatých nad většinou chudého národa. Já jsem sem přijel proto, protože vás chci ubezpečit, že stojíme za vámi a každý národ, jak prohlásil John Fitzgerald Kennedy, si zaslouží vládu takovou, jakou má. A proto vy už si zaslužujete lepší vládu, protože to bylo řečeno velikým prezidentem amerických států spojených. Držím vám palce, já jsem se narodil v Československu, takže jsem Čechoslovák. Velmi lituju, že jsme se rozdělili. Byl jsem na vojně ve Zvolenu 1 rok, mám zde spoustu kamarádů, strašně rád sem jezdím a proto nikdo by sem neposlal. Jel jsem sem sám proto, abyste věděli, že na vás v Čechách myslíme.